Na práci na Lize mě baví to, že není stereotypní. Je kreativní, je zábavná a je mezi super lidma. Co mě na práci na Lize nebaví? No to je těžká otázka. Nebaví mě třeba to, co dělá teď Tomáš. Tak to nedělám. Můj největší pracovní úspěch je asi to, že pořád fungují workshopy Přisedni si, kde jezdíme po základních a středních školách a mluvíme s těma dětma a mladýma lidma o handicapu. A to je prostě potřeba. Mě to baví a myslím si, že je to docela fajn projekt. A další úspěch, který máme, je tady s Tomem, který možná teď není vidět. Nevím. Je to naše desková hra o handicapu a o Brně. Lidi si můžou zkusit zajezdit na elektrickém vozíku, samozřejmě imaginárně, a přitom si zažít, jaké to je, když má člověk nějaký handicap. A je to zábava. Po práci mě nejvíc baví být s kamarádama, hrát divadlo, číst knížky, anebo psát nějaké věci. Takže se podívejte na můj blog. Já předávám štafetu Barče, která se u nás stará o dobrovolnický program a taky je součástí našeho PR týmu. A otázka na ní je, co jí nejvíc překvapilo při práci s vozíčkářama. Tak, jsem zvědavá, Barče.